Ještě jeden pracovní nástroj, který je hodně užívaný, to už je pro velký ruce, není to úplně pro lidi s malýma rukama, jak mám já, ale nicméně je to pro pořádný chlapy. Nástroj se jmenuje Super Tool 300, vychází z klasického designu Lettermanu, v podstatě stejně jako Micra nebo Rebor, což vlastně jsou klasické designy ve třech různých velikostech. A obsahuje vyměnitelné břity zase na kleštích. Ty kleště jsou dostatečně silné, stejně jako u Mutu, tak se zase je tady nástroj na štípání lanek. A pak veškeré nástroje, které jsou opatřené samozřejmě pojistkou, tak jsou potom obsaženy v těle toho tůlu. Takže tady máte zase zubatou čepel, otvírák na lahve, odizolovač kabelů, křížový šroubovák, plochý šroubovák. Jednoduché nebo rovný ostří, zase plochý šroubovák o něco větší, pak největší plochý šroubovák, šídlo, pilník. Je toho vlastně celá řada. Je to taky hodně oblíbený nástroj vlastně pro všechny, kdo používají tyhle nástroje každý den. Výhoda těch toolů je v tom, že nemusíte sebou nosit bednu s nářadím, ale máte 19 nástrojů v jednom. Když si to člověk spočítá, za každý profesionální nástroj s 25 letou zárukou by dohromady dal tak 15 000, tady za to dá mnohem míň.